šestého investičního webináře. Dnešním tématem je jednoduchá otázka, spořit nebo investovat. Moje jméno je Honza Kaděra, já jsem si pozval dneska tři hosty, kteří mi určitě pomůžou na tuhle otázku odpovědět. Po mé pravici osobní bankéřka ČSOB Míša Ivanisková. Zajímavý určitě bude to, co bude říkat Martin Horák, portfolio manažer. Dobrý den. A úplně na konci Honza Šírek. Dobrý den. Na úvod ještě pár technických informací. Webinář má 30 minut. Samozřejmě můžete posílat dotazy na adresu, kterou podle mě vidíte teď pode mnou, ale já ji pro jistotu ještě řeknu. Je to investiční webinář @ČSOB.cz. My se jim na konci budeme moc rádi věnovat. V případě, že by nám nevyzbyl čas, tak určitě na všechny dotazy odpovíme potom jenom, takže neváhejte, já jsem viděl, že už nám jich asi 5 nebo 10 přišlo. Možná jdeme na to, ať nestrácíme čas. Spořit nebo investovat, Honzo? Jak to je? Spoření má určitě nějaké výhody, ale má to nějaká ale? Jaká to jsou? Přesně tak, no, v současné době, kdy máme sazby na spořících účtech v podstatě na nule, tak to spoření sice dává smysl, ale jenom pro peníze, které dejme tomu budu chtít rychle využít, pro ty peníze, kdy plánu, že v následujících 3-5 letech ty peníze nebudu využívat, tak skutečně musím pracovat s úvahou, co s těma penězma dál dělat, aby se mi neznehodnocovala, aby ta jejich hodnota nestrácala, protože bohužel existuje dneska průměrně inflace kolem 2%. No a samozřejmě tohle je jev, který mi v čase ty peníze znehodnocuje. Já musím proti té inflaci bojovat. A ta příležitost v podstatě, jak chci ty peníze navýšit, je hledat jiný alternativ v tom investičním světě. To rozumím, ale jaký ty alternativy jsou? Co je dostupný pro běžný člověka? No, tak ono se dá dneska investovat do všeho. V podstatě můžete využít růst ceny kávy na burze a investovat do kontraktu s kávou, nebo využít sázky na výhru svého oblíbeného sportovního týmu. Ale samozřejmě v této oblasti člověk může být úspěšný jenom v okamžiku, kdy tomu rozumí. A je skutečně strašně důležité, aby jsme tomu věnovali určitý čas, a to ne všichni diváci mají čas tomu ten čas věnovat a ty znalosti mít. Takže v tomto okamžiku je důležité hledat ty alternativy. Asi nejvhodnější a nejzajímavější alternativa, to mi potom i potvrdí, věřím, že Martin, je právě investice přes podílové fondy. To základní výhodou nebo vůbec ten důvod, proč se bavit o těch podílových fondech, je právě ten výnos, který jsou schopni nabídnout ty fondy, který je schopen dlouhodobě pokrýt a převýšit tu inflaci a samozřejmě převýšit i to zhodnocení, které máme na těch spořicích účtech. Když se podíváme i na obrázek, tak tam uvidíte, jaká je třeba průměrná výkonnost těch profilových fondů, o kterých se dneska budeme bavit. A zároveň samozřejmě vidíme, že ty produkty mají své zajímavé zhodnocení, zejména po určité době, chtějí čas. Ten čas je v tom investování strašně důležitý, ten čas tomu věnovat. Je vidět možná na grafu skutečně, jaké výnosy ty fondy jsou možné nebo jaké je možné dosáhnout. Co je ale nejdůležitější při rozhodování se zda investovat, se právě nesoustředit jenom na to, že chci dosáhnout maximální výnos, ale soustředit se na to, jaké riziko jsem ochoten při investování podstoupit, protože to se můžete všimnout i třeba, když byste investovali před rokem, že určité rizika s tím investováním jsou spjata. A je důležité se zaměřit právě na ten čas, který tomu můžete věnovat. Ty jsi to hezky popsal, že možná obě věci dávají smysl, jak spořit, tak investovat. A mě by teď napadlo jako otázka, teda, kde je ta hranice, kolik peněz mám spořit, kolik mám investovat. Míšo, co radíš ty svým klientům, když se zeptají takhle jako já? Tak hlavně zjistit potřeby a plány do budoucna každého individuálně a vytvořit vlastně, dát stranu takzvanou rezervu. Rezerva je 6-násobek měsíčních výdajů. To držet vlastně na běžném případně spořícím účtu, plus dát tam peníze, které jsou zase v dohledné době potřeba, jak říkám, potřeba utratit, ale myslím tím velké výdaje typu nákup nemovitosti, rekonstrukce, nákup auta a také držet na běžném nebo spořícím účtu. A zbytek vlastně těch prostředků se dá rozložit a část spořit a část investovat tak, aby lépe vynášely. Já to tak mám vlastně
většinou svých klientů takhle nastavené. Hmm. No, a tím vlastním způsobem dosahujeme opravdu větších výnosů a porážíme tím inflaci. Martine, taky neutěšíš otázce. Už jsme tady zmínili podílové fondy. Jsi portfolio manažer podílového fondu. Přibliž prosím tě mně, obyčejnému smrtelníkovi, co to je podílový fond, co to je portfolio manažer, co tam vůbec děláš? Tak není to nic složitého. Podílový fond je vlastně velmi rozšířený po celém světě, už existuje docela dlouho nástroj kolektivního investování. Co to znamená? Vlastně investor nebo člověk, který chce investovat, má jaksi dvě možnosti základní. Buď sám jít opravdu zkoumat každou investici po investici akcie, což samozřejmě zabere spoustu času. Je to poměrně drahé, co se týče poplatků, jsou tam daňové testy, je to poměrně náročná věc. Druhá možnost samozřejmě je využít podílového fondu, což je opravdu takový balík peněz spravovaný investiční společností nebo potom ve finále tím portfolio manažerem. Co nabízí, jsou různé druhy podílových fondů, některé mají různé investiční strategie, investují do dluhopisů, do akcí, do kombinací obou tady těch aktiv. A to všechno dělají vlastně s tím, že s tomu věnují profesionálové, denně sledují vývoj těch investic a pro toho klienta je to výhodné ze řady důvodů, je to levnější mnohem, protože tím, jak těch peněz je spoustu dohromady mnohem větší objem, tak spousta těch fixních nákladů je opravdu zanedbatelných, protože spousta fondů opravdu mají jako miliardové objemy a jsou opravdu složené z 10 000, ze 100 000 investic, ale tím, jak ten fond opravdu třeba spravuje několik miliard korun, tak ty poplatky se krásně rozmělní. Samozřejmě tím získá velké rozložení rizika, jsou to opravdu stovky různých pozic, takže nevkládají jako všechna vajíčka do jednoho košíku, jak říkáme. A celá ta investice je úplně jednoduchá v tom, že vlastně ten klient přijde, dostane podílové listy a jejich hodnota vlastně je naprosto transparentní, je to velmi regulované, může se podívat každý den na internetu, jakou hodnotu ten den mají jeho podílové listy a nesporná výhoda je taky, že pokud je potřeba ty peníze získat zpátky, tak vlastně vidí tu aktuální hodnotu, za kterou ty podílové listy může prodat. Většinou je to v řádu několika pracovních dnů, vlastně může mít prostředky zpátky na účtě. Takže je to vlastně, jak říkám, zcela běžný nástroj všude po světě, který vlastně umožňuje i neprofesionálům, i vlastně investorům, kteří nedisponují desítkami milionů korun, ale naopak třeba 10 000, velmi efektivně se dostat na ty finanční kraje a investovat. Děkuji, Martine, ještě jak se u tebe ověřím jednu informaci, z které se mi trošku zamotala hlava. Já, když jsem se díval na internet, tak jsem se dočetl, že ty máš ve správě víc než 30 miliard korun klientů, kteří svěřili tobě svoje úspory, aby si jim zpravoval a investoval na trhu. Je to tak? Je to tak, samozřejmě svěřili investiční společnosti, které já jsem zaměstnancem, ale v podstatě je to tak. Dobře. A ty s těma penězma teda děláš to, co jsme nazvali tady aktivní správa. Tak já poprosím, by si možná vysvětlil ještě, co ta aktivní správa znamená. A potom ještě možná jenom jedno vysvětlení. Mluvili jsme tady o fondech. Tak kdyby si vysvětlil, proč jich je víc, proč to není jeden fond? Dobře, já to řeknu na příkladu těch čtyřech profilových fondů, o kterých tady asi dneska budeme mluvit. To jsou vlastně smíšené strategie, které investují do více druhů vlastně aktiv, zejména tedy do akcí a dluhopisů v různých poměrech. Podle rizika a podle očekávaného výnosu. A vlastně tím, že máme 4, tak bychom měli pokrýt celé to spektrum investorů od těch nejopatrnějších až po ty nejdynamičtější. Stejně tak od těch investičních horizontů nejkratší až po ty nejdelší. A co se týče té aktivní správy, tak samozřejmě ta správa těch peněz v rámci toho fondu, kterou má na starosti portfolio manažer, se skládá ze dvou hlavních aktivit. Taková ta základní, taková ta rutina je opravdu, že to, co dělá ten portfolio manažer, že udržuje tu investiční strategii, protože kdybychom nakoupili nějaké cenné papíry, akcie a podobné věci a podívali bychom se na to za 5 let, tak to portfolio bude vypadat úplně jinak, než když jsme začínali. O to se stará. Na denní bázi ta investiční firma, ten portfolio manažer,
aby ta investiční strategie byla konzistentní po celou tu dobu, kdy ty peníze jsou zainvestovány. Co se týče přímo té aktivní správy, tak samozřejmě ta firma o ty peníze se nestará jenom ten portfolio manažer, ale je tam tým analytiků a lidí, kteří opravdu sledují ten vývoj na těch finančních trzích. A na základě těch informací ta aktivní správa spočívá v tom, že se snažíme přinést nějaký výnos ještě navíc. Nezvyšovat třeba riziko, ale opravdu jako najít si nějaká investiční témata, která jsou v té dané chvíli atraktivnější než jiná. To znamená, u smíšených fondů zejména, jestli v tu danou chvíli jsou atraktivnější více dluhopisy nebo akcie, potom třeba v rámci těch akcí, který region je atraktivnější, jestli je výhodnější momentálně investovat více do akcí amerických nebo evropských nebo asijských, řekněme, u dluhopisů, jestli do dlouhodobějších, krátkodobějších a samozřejmě potom výběr těch konkrétních titulů, takže v tom spočívá ta aktivní správa. To zní jako spousta práce, kterou děláte v podstatě a spousta rozhodnutí, které děláte za toho investora. Je to tak. Tak samozřejmě investor za to platí poplatek, ale i přesto je to mnohem levnější a řekl bych, jako, že i mnohem efektivnější, hlavně pro investory, co se týče i času, i opravdu nějakého nasazení, než vlastně se pokoušet o něco podobného na vlastní triko. Opravdu my co říkáme vlastně, že ta správa by byla úplně třeba nákladově efektivní, tak opravdu jsou potřeba stovky milionů korun, což jako pro většinu investorů To dává rozum. Míšo, já se ještě vrátím teďka k tobě. Martin tady zmiňoval, že ta škála těch produktů nebo těch fondů je od těch nejopatrnějších klientů až po ty nejodvážnější, že najde řešení pro každého. Já teďka bych měl takovou trošku obavu, že si ten fond musím vybrat sám a že si vyberu špatně. Pomůžeš mi ty nějak na pobočce s tím, abych jako zjistil, jaký jsem investor a kam mám investovat vůbec? Poradíte mi? Jo, tak samozřejmě, o to jsme tady. Nabízíme nejenom fondy jako takový produkty, ale nabízíme i investiční poradenství k tomu. Takže vidíme, že je velmi důležité určit správný fond pro toho daného klienta, protože všichni se odlišujeme, máme různé povahy, každý si neseme určitou jinou míru rizikovosti, takže k tomu vlastně učení nám pomůže nejen rozhovor s klientem, ale i tzv. Investiční dotazník, který vždycky s každým klientem vyplníme a ten nám pomůže vlastně určit, zjistit, který ten fond nebo respektive fondy jsou pro daného klienta vhodné. A potom se bavíme o sestavení toho celkového portfolia, protože vlastně důležité je to riziko rozmělňovat. Hodně tady mluvíme o riziku. A já si teda riziko překládám, že to je jako kolísavost té ceny. Čím vyšší riziko, tím víc mi ta cena může kolísat nahoru a dolů. Martin, jsou nějaké osvědčené triky, kromě těch, co děláš ty, může i sám investor použít nějaké triky, jak si tu kolísavost snížit? Tak těch triků je samozřejmě víc. Tak nejsou to úplně triky, je to spíš jako vědecky dokázaná věc, bych řekl. Samozřejmě to, co děláme my v rámci fondů, to už jsem zmiňoval, opravdu rozložení toho rizika. Že opravdu jdeme a investujeme do různých regionů, do různých typů akcí, o to, co mluvil, odborně se tomu říká diverzifikace rizika. To vlastně už tím, že ten klient jde do toho fondu, tak to si zajistí, to má vyřešené. Pak je tam vlastně odstupňované to riziko, ale o tom mluvila Míša, že to pomůže klientovi zjistit, kde přesně se pohybuje rizikově ten klient. A další riziko, který třeba bylo teď aktuálně na začátku roku, teď jsme si vlastně o tom povídali, a to je riziko vlastně načasované, kdy na ty trhy jako ten klient vstoupí. Protože samozřejmě my tady mluvíme na jednu stranu o tom, když budete investovat na 10 let, tak se to krásně ty trhy, i když kolísají, tak se to vyrovná a to riziko se tím sníží. Ale pořád je pravda, že je rozdíl, jestli klient investoval teď v prosinci a potom trhy, zejména akcie, šly výrazně dolů, anebo jestli by investoval v únoru, tak by ten výnos byl i po těch 10 letech o těch 15% rozdílný. Tím se dá samozřejmě zamezit tím, že se rozkládá to časové riziko, tím, že ten klient neinvestuje všechny peníze úplně najednou, ale investuje třeba část
hned a část si rozloží. Samozřejmě u nás je to možné dělat prostřednictvím pravidelných investic, pokud je mi teda známo. A tím se tady to riziko dost výrazně eliminuje. Míšu, ještě zpátky k tobě. Jak vůbec vypadá ten investiční servis pro klienta? Já předpokládám, že to nekončí tím, že klient zainvestuje a už se nikdy neuvidíte, ale samozřejmě, když někdo svěří peníze, tak asi bude čekat, že budou vydělávat. V případě, že se to neděje, což ty situace nastávají, tak bude třeba čekat, že mu vysvětlíš proč. Jak máš třeba ty konkrétně nastaven ten servis klienty? Tak já říkám svým klientům, že nejsou sami na to investování a vždycky tady budu pro ně. Individuálně si vždycky nastavíme s daným klientem nějaké pravidelné schůzky, v jakém časovém horizontu by mu vyhovovalo se dotknout na vývoj těch fondů, zhodnotit. A jestli celá ta strategie vlastně mu vyhovuje, jestli třeba trošku dynamičtí, zkonzervativně to portfolio jako takové, a aby jsme se mohli domluvit, jestli to portfolio třeba bychom neměli něčím dalším hodným doplnit. Dobře. Martine, já předpokládám, že dobrý portfolio manažer se pozná podle toho, že těch růstových roků je většinou víc než těch klesajících, kterým se víme a s tím jsme smíření, že se někdy nevyhneme, že ty klesající roky budou. Kdyby se měl teďka podívat do budoucnosti, protože vím, že to hodně sledujete a díváte se, co se bude dít, kdyby se měl podívat teďka na 2-3 roky dopředu. Jak to vidíte, co můžeme od trhu čekat? My to sledujeme pořád samozřejmě. A samozřejmě podle toho taky, jaký chodí informace ze světa, tak jako tak průběžně to vyhodnocujeme. To, co vypadá, že je celkem jednoznačná informace, je to, že pořád ještě nějakou dobu minimálně v Evropě budou velmi, velmi nízký úrokový sazby. To znamená nízký sazby na spořících účtech a na podobných instrumentech s velmi nízkým rizikem. Což samozřejmě přivádí spoustu lidí k tomu, k té úvaze, i kteří jsou třeba poměrně opatrní, co s tím, že jo. A tím se dostáváme k těm investicím. Když se podíváme vlastně na ty smíšené strategie, které jsou jako dost atraktivní poslední dobou, je o to velký zájem, tak když se podíváme vlastně na ty nějaké výrazné trendy v tom světě a podíváme se na ty hlavní regiony, tak ten obrázek je takový mírně příznivý, bych řekl. V Americe vidíme výbornou situaci na trhu práce, takovou, jakou jsme neviděli za mnoho posledních let. To je samozřejmě příznivé pro ekonomiku. Vidíme v Evropě pořád takový ten trend, ne nějakého raketového hospodářského růstu, ale poměrně stabilního mezi 1-2%. Na tom se nic nemění, takže tam taky mírný optimismus. Samozřejmě nikdy ten svět není úplně, to nebe není úplně jenom slunečné, mluví se i o rizicích. Často se zmiňuje třeba Čína, která je druhá největší ekonomika na světě. Nicméně i tam takové ty poplašné zprávy, které byly vlastně minulé léto, jsme viděli poprvé, trhy na to taky zareagovaly. Podobné zprávy jsme viděli letos v lednu, taky na to trhy velmi citlivě zareagovaly. Nicméně od té doby se tady v tom směru ta situace poměrně uklidnila, takže my celkově to vidíme poměrně pozitivně v tom horizontu 2-3 let. A jak říkám, no vlastně ta pravda je taková, že spousta lidí, kteří byli zvyklí opravdu na ty spořící produkty, tak dneska se o ty investice zajímá víc a z dobrých důvodů. Tak já když to shrnu pro sebe, tak vidíme jasno, spíš polojasno. Přehánky jako jsou nevyhnutelné, samozřejmě já jsem trzivý možná občas. Dobře, to je pozitivní informace. Míšo, pokud už třeba Martin teďka někoho přesvědčil, že by to chtěl zkusit, chtěl zainvestovat, co to vůbec znamená zainvestovat? Je to náročný proces, musím někam zajít? No, tak první nezbytná návštěva je zajít vlastně na pobočku ČSOB, kde vám otevřeme takzvanou komisionářskou smlouvu. Je to smlouva obecného charakteru a vyplníme spolu už zmíněný vlastně investiční dotazník a poté už následuje vlastně ta klienta dozví ty možnosti toho investování. Já bych asi dodala, že je to velice jednoduché a říkám, že dneska dovolit se investovat může téměř každý, protože jde investovat
5000 jednorázové a 500 pravidelně, takže... A otevření smlouvy a dotazník, předpokládám, je zdarma. Je zdarma, nic nestojí, přesně tak. Dobrá, to zní hrozně jednoduše, lákavě možná. Tak zkusíme se ještě zeptat Honzi, jestli vůbec něco, když jsme tady řekli, že Martin odvádí spoustu práce za toho investora, dělá spoustu těžkých rozhodnutí. Jsou vůbec, Honzo, nějaké chyby, které může ten investor udělat? No, je jich poměrně dost, protože samozřejmě investor svěří prostředky a pak může klidně i na dennodenní bázi sledovat ten vývoj investice. Ono samozřejmě při začátku, při dohodě s bankéřem si jasně stanoví třeba ten daný investiční horizont, který je pro ten daný fond optimální, nastaví si třeba ty pravidelné schůzky a sledují ten vývoj, nicméně čas od času se stane, že prostě není polujasno, ale přijdou přehánky a samozřejmě tohle člověka pro investora může vyplašit a je důležité v tomto okamžiku právě ty emoce nepouštět ke kormidlům a držet je na uzdě. A samozřejmě nerozhodovat se předčasně, setkávat se s bankéřem a probrat tu situaci, případně na tu danou situaci na trzích zareagovat, ale v žádném případě by se neměl člověk rozhodovat pod nátlakem emocí. Co dál samozřejmě je, už jsem zmiňoval to, nedodržení investičního horizontu. Prostě nemůžu po roce od investice chtít nějaký krásný výsledek. On sice může přijít, to je pravda, ale na druhou stranu skutečně jsou tam 3, 4, třeba i 5letý horizonty, které je dobré dodržet, když už investuju. Je samozřejmě dobré počítat s tím, že mám peníze kdykoliv k dispozici, ale přece jenom investuju s penězma, který vím, že bych neměl odnášet svoje investování dřív, než jsem si jasně stanovil, abych se nedostal do nějaké zbytečné ztráty. Děkuji, Honzo. Teď možná na všechny otázka na tělo mimo scénář, budete ze mě mít radost. Jak spravuje Martine portfolio manažer třeba svoje peníze? Rodinné finance? Normálně jako každý jiný, tak já jsem taková kombinace jako hodně konzervativního a hodně dynamického investora. Já jsem jako konzervativní samozřejmě v tom rodinném rozpočtu. Občas jako opatrný, chci mít ty rezervy. No, každý je nějaký, já jsem zrovna takovýhle. A potom samozřejmě, když jsou nějaké peníze, které jako nemají nějaký jako okamžitý využití a naopak ten horizont je takovej, jakoby, řekněme, třeba dětem někdy na vzdělání nebo něco takového, tak naopak, když jsou jako takové peníze, tak na ty jako jsem poměrně dost dynamický a opravdu vyhledávám investice, u kterých mi jako ani nevadí, když třeba krátkově propadnou, když tam vidím opravdu ten potenciál někde 10, 20 let, tak spíš takhle. No. Potom hodně dynamicky spíš jako akciové investice, ale jak říkám, je tím musím mít vybudovaný takový ten svůj hrad. A to, co je navíc, tak takhle. No, Míšo, co ty? No, já jsem začala investovat v roce 2006, vlastně hodně vyváženě. Takže takový standardní začátečník bych řekla, no a dneska mám hodně dynamické portfolio, protože mě to trochu pohltilo a opravdu mi nevadí, když mi to jako poklesne dočasně, přesně jak zmínil Martin, že mě to pak odmění tou výší vlastně těch výnosů. A investuju pravidelně a kombinuju s jednorázovýma. Myslím si, že takhle je to optimální. Dobře, doplním Honza, teď mě zajímá, jestli to bude něco podobný příběh, nebo trošku... Já si myslím, že jo, akorát, že já teda ty zkušenosti nemám od 2006, ale poněkud kratší, ale nicméně v těch poklesech ty příležitosti vidím stejně jako tady kolegové a hodně se zaměřuju na ty pravidelné investice, protože si tím prostě odkládám peníze stranou na využití. Neutratím, protože samozřejmě dost často se může stát, že bych ty peníze, které mám po výplatě, už před další výplatou na tom už mít nemusel, takže takhle si tvořím efektivně tu rezervu, která se mi tam postupně navyšuje, takže tímhle způsobem. Dobře, pokud to některé klienty zaujalo z reakcí, tady, které čtu v dotazech, tak už se tak stalo, pokud to skutečně zaujalo, tak musel představ možná ještě vzadu za tebou taková šikovná kuchařka. Tak představ, proč tam je. Mohu se s ní seznámit i na stránkách ČSOV investiční rozjezd. Na stránkách ČSOV je tahle akce zároveň i na odkaze, který vidíte na webináři. Jedná se o to, že my jsme tady vlastně popisovali
proč je dobré investovat, proč je dobré se nechat peníze na spořícím účtě, ale jakou částí využít na investice, že je zajímavé rozložit ty prostředky, ať to na jednorázovou nebo pravidelnou investici. A tady ta akce je právě na to, začít u toho profilového fondu, teď aspoň víte, kdo to spravuje, a začít u té části vlastně kombinace jednoráz a pravidelnou investici, s tím, že pro tuhle kombinaci, kdy jednorázově zaplatíte vlastně minimální částka, v tomto případě 30 tisíc, plus potom pravidelná investice, kdy každý měsíc minimálně tisícovku si budete do toho fondu, tak vlastně dostanete při 13. platbě tisícovku jako bonus od banky a zároveň ta jednorázová investice je bez vstupního poplatku, což si myslím, že jsou benefity, které by mohly pomoct tomu usnadnit to rozhodování pro tu investici. Dobrá, děkujeme. Ty témata, které jsme měli připravili, jsme vyčerpali, nicméně přišli na tady nějaké dotazy, tak já je s dovolením přečtu. Ptá se nás tady Pavel, a to je zajímavá otázka, ptá se, jestli je vůbec logické škatulkovat ty klienty, tak jak jsme říkali, že máme různé investiční profily. Připadá mu to jako nesmysl, protože nezná klienty, kteří by byli, nebo píše ze okruhu svých známých, nezná takové, co by byly odvážní nebo riskantní, a říká, že všichni chtějí to samé. Všichni chtějí nulové riziko a maximální výnos. Dá se vůbec takovému požadavku, to bude dotaz Martina na tebe, dá se tomu vyhovět vůbec? Ne. Já vždycky taky. To teorie, já myslím, že už se to dneska učí možná už v rámci nějaký jako finančního vzdělání, možná už na základních školách. Ten výnos a to riziko prostě jsou nějaké jako protiklady a když vlastně bezriziková investice v Česku je nějaký pojištěný bankovní vklad, že jo. A tam prostě ten výnos je 0 teďka nebo 0,0, nevím přesně, možná nějaký nízký desetiny. Pokud samozřejmě si chceme jít pro vyšší výnos, tak musíme počítat s tím, že a chceme teda asi prostřednictvím nějaké investice, tak to bude kolísat. Pokud se chceme jít, nebo a pokud mám přejít ještě za hranice těch finančních trhů, tak vlastně ještě další jakoby něco rizikovějšího je třeba podnikání, kde třeba ten podnikatel čeká ještě větší než co na akcích 8-10% za rok průměru, jeden rok minus, jeden rok plus, tak při podnikání zase čeká návratnost 15-20%, ale zase je to riziko ještě vyšší, než když jde na ty finanční trhy. Takže ten vztah výnosu a rizika prostě funguje takhle. Čím vyšší, čím nižší riziko, tím nižší výnos. To je v podstatě úplně jednoduchý. Možná trošku jakoby výjimka je v tom, že když jsou třeba nějaký ty smíšený portfolia, tak existuje teorie efektivního portfolia, kde vlastně díky prostřednictvím tím, že děláme různý třídy aktiv, nástrojů a trošku jako vědecký postup, tak se snažíme jakoby disproporcionálně víc snižovat to riziko než ten výnos, ale nikdy jakoby to nejde obrácet. Nikdy nemůžeme snižovat riziko a zároveň zvyšovat výnos, to nejde. Já bych jenom doplnil jednu věc, protože Míša tady zmiňovala investiční dotazník a vlastně my přes něj zjistíme, jaký máme profil klienta a zároveň jsme mu schopni potom nabídnout adekvátní fond. Ono není možné nabídnout konzervativnímu klientovi například dynamický fond, kde ty propady jsou výrazně vyšší než třeba v případě fondu vyváženého. Takže tam je samozřejmě důležitý se zaměřit právě na ten potenciál toho výnosu, protože s tím se váže právě ta případná kolísavost té investice samotné. Honzo, děkujeme za doplnění. Tady ještě paní Dagmar se ptá, už jsme částečně odpověděli, má jednoduše k dispozici peníze na běžném účtu a ráda by investovala. Tam už asi Míša odpověděl, že je to velmi jednoduchý, stačí se stavit na kteroukoliv pobočku ČSOB, kde vám pomůžou s první investicí a samozřejmě také s investičním rozjezdem. Já tady ještě listuju těmi dotazy, ty další už jsou poměrně konkrétní a týkají se konkrétní finanční situace klientů, takže do těch se nebudeme pouštět tady veřejně, ale určitě na ně odpovíme. A v případě, že už nemáte, co byste dodali, tak se s vámi rozloučíme. Mějte se hezky, hezký večer. Hezký večer. A na rozloučení jsme si pro vás ještě připravili takové krátké animační video, které vám možná shrne a jednoduchou formou ukáže to, co jsme si tady celou dobu říkali. Na shranou a na viděnou příště. Hlavním důvodem, proč byste měli investovat, je zachování vaší kupní síly. To znamená, že když nechcete utrácet dnes, měli byste za tytéž peníze nakoupit stejně, ne-li více zboží zítra.
Na vaší cestě za výnosem ale také musíte zvážit, jaké riziko jste připraveni přijmout. Existuje řada jednoduchých pravidel, na která je třeba dát si pozor. Dříve než začnete investovat, část peněz si ideálně odložte na plánované a neplánované výdaje. Kvalitní rezerva znamená šestinásobek vašich nezbytných měsíčních výdajů. A od kdy byste měli začít spořit třeba na penzi? Klidně od 18 let, nebo od chvíle, kdy začnete mít pravidelný příjem. Kromě možného výnosu z vaší investice zároveň můžete získat zajímavé daňové zvýhodnění. Tak a teď už se můžete věnovat investicím. I u nich platí řada základních pravidel. Čím dříve začnete investovat, tím lépe. A čím déle investujete, tím lepšího výsledku můžete docílit díky zvýšení hodnoty investice o úroky z úroků. Proto byste měli začít investovat co možná nejdříve, a nebo jinak. Proč nezačnete rovnou dnes?